se vyvinula ze slunce. Vysvětli mi to. No, ze slunce se odmobily kousky, pak se to přidělo. Fakt jo? Jak dlouho to trvalo? Nevím, třeba 1000 let. Aha. A ty ostatní planety? Co? Ty se asi zrodili z toho výbuchu, z kterého se zrodili vesmír. Opravdu? Jo. To je chytrý. Asi máš pravdu? A co mi ještě povíš? Co ještě víš, co máma neví? Co? Líšo? Ty planety se občas mohly i jasnou přes ty meteority, kapely, jak stejíme ve sílu, tak oni se obě spojí a pak se spojí tady třeba nějaká planeta. Aha, to je taky pravda.